Até muito que eu terei sem oficial. Paradise. Takže já ti moc děkuju a už opravdu dobrou. Welcome back. Jsi v klidu, jsi v klidu? A jo. No, možná ne. Minus 70. Co ti ruky? Nice. To nápad nějaký na mě. Tam máš 3 killy, ne? Jo, jo. Je to úplně nad náma někdo ještě? Jo, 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 ještě jsou nad náma. Vím, že mi skočí na hlavu. Jo, já to zničím tím dynamitem, hele. Celý? Jo, no celý úplně ne. A minus 70. Mrtvý. Ne, ne, mrtvý, mrtvý, mrtvý. Ty? U mě. Jdu, jdu, jdu. Jenom mám proxu, ale. Je vevnitř? Ne, venku. Mrtvá, mrtvá. Máš tu pumpy. Jo, ona měla 3 modrý. Mám do modrých, jo? Jo. Už ne, už nemá, minus 60, nice. Jeden tady je někde. Není. Au. Kdy to bylo? Ještě, aha. ještě. Novej tým. Jedna nok. Nice. Je nok line. Ten můj kill se stejně nepřičet ani. Kámo, já jí noknu a mě se ten kill nepřičet. A tady ji nikdy nevidím. 5 minutes later. To nevím. Jakoho si noknu? Jo, ono je tady, kámo. Kámo, já jsem šel těžit kaktus a ničil jsem jí, já ji neviděl. Kámo, ona byla neviditelná. Tak jsem asi úplně slepej, nebo já nevím. God damn right. Kolik máš skillů? Welcome back. 4. A ty? Mám 8. Ty máš 8? Mhm. OK. To vyšlo. Jo, tady jsou. Dost lidí tady je, hodně. Jseš tam sám, kámo. O. Nice. Další jsou tu. Jo. Na večku. Jo, viděl jsem. Dostal jsem laser. Nemám matro, kámo, ale... Aaaa, tryhardeři. Nice. Jo, to jsi nebyl ty. Je zabil úplně někdo jiný. Tohle je jeden. Tenhle je dobrý. Tada. U mě. Nice. No, já mám jeden život. Zapí. Zapí. Tady je další. Mrtvý.
Kde jsou? Nahoře? Jo jo. Tam, za tebou. Minus? No, to byl kill steal. Sorry. Já mu dal za 120 tomhle. OK, v pohodě, všechno nic se neděje. Hrajeme 15 jako killů. LOL. Máš taky dost, ne? Ale... Já mám jenom 6. To je jak tu první hru. Ty? Jo, někdo letí. Mám špět, nemáš? Na, jo jo, mám. Jdu. No. Jo. Oh, oni odevzdají tu lamu první. A ten, který letí. Nepadnu. Oh! Co? Neodevzdaj. Nechý, nechý. Dobrý, dobrý. Tady, tady jednoho. Lol, oni spadli oba. Tak to jsou loupáci. Jo. U mě. Krása, já jsem ležel do pryč. Na, jsi nahoře? Jo, jo. Já myslím, že jsi ty nahoře, ne, ne, nepřítel, no, že je nahoře. No, jo, fajtí se tady. Mám tu launch pad, jo. Dva týmy tam jsou teď. No může, tři jakoby. Ne, my už se asi dofajtili, takže dva týmy. Nikdo nemůžel celou dobu. No. Lol. To. Pic! Druhá je. Potřebuji pomoc. Jsou low, jsou low. No. Pozor, tady trapa, jo? Nepadí. Jo, jo, jo. Ten dole má minus kilo. Záda, záda. No, jsi to schodil? Ne. Ty jsi... Ne, to on střílí. Turetou. Aha. A ještě na druhé straně byl taky, jo? Nejsou spolu. Duhaj, pojď, yes, pojíčka, pojď, dobrý. Fuj, už jsem se like, poslední týpek. Jo, to, pojď, to. Ty krásová, ne tam 20 kilo. Kolik jsi měl? 18 mám. Já mám 12. Já mám někdy, ne tam. Kde? Máš launchpad? No, bohužel. To stopade. No, to bych mohl vyžrat. Ne. Dík za info. Tyva. Co bych mohl vyžrát? To mi nech. GG. Ach, kill. Byl dvakrát snipe po sobě. Ne, nedělej to, já jsem si myslel, že to budeš dělat. Proto jsem to začal dělat takhle pevný. Fakt sranda. Mám kill. To je můj kill, který jsem chtěl. Aha, no. Já tě asi nechám vykrvácet, aby mi to dalo kill.
Do ty krvacích pomalu. Teď bych se opadnul, ne potom. Pojď. Mě to nedalo kill ani? To by to nedalo kill? Ne. Nevadí, já jsem mezi tím napsal stejně editorovi, ať že to půjde na YouTube. Tohle byla dobrá.